Vítám vás u dalšího týdne s knížkou. A tento týden s knížkou bude opravdu nářez. A ne, mám tu docela dost knížek. Tak se jdeme na to podívat. A jako obvykle jsem stihla za tenhle týden přečíst klasicky jednu knížku. A jednu mám rozečtenou a jdeme na to. Úplně tu první, který vám představím, tu přečtenou, a to je knížka tedy od Emily Lockhartové, a to tedy konkrétně Ostrov lhářů. Co se týká této knížky jako takové, tak hned se k tomu dozvíte více. Prvotně bychom se měli seznámit se samotnou spisovatelkou. Co se týká Emily Lockhartové, tak Emily Lockhartová se narodila v roce 1967. Vystudovala anglickou literaturu na Kolumbijské univerzitě. A nyní učí tvůrčí psaní a plně se věnuje spisovatelskému řemeslu. Napsala několik románů pro mládež, s tím, že za knihou Pochybná historie Frankie Loudon a Bencové získala Sibyl's Everett za nejlepší román pro mládež a čestné uznání Prince Everett, udělované asociací amerických knihoven pod jménem Emily s tím, že pod jménem Emily Jenkinsová, publikuje knihy pro děti. Co se týká samotné knížky Ostrov lhářů jako takové, tak knížka, respektive knížku, když se tady podívám, tak vydalo nakladatelství Host a bylo přeložena z anglického originálu Weaver's Lyres, kdy originál byl vydaný v roce 2014. Do českého jazyka a tuhletu knížku jako takovou přeložila Barbora Doležalová a knížka byla vydána nakladatelstvím Host a to, když se tady vlastně jakoby podívám i na rok vydání, tak to bylo v roce 2015. Celkem má knížka jako taková 264 stránek. S tím, že co se týká této knížky, tak knížka je rozdělená celkem na 5 částí, jak můžete vidět zde. S tím, že prvotně se seznamujeme s rodinou Sinclairových. Abyste vlastně jakoby se mohli udělat obrázek, tak tady autorka nakonec dala i rodokmen rodiny Sinclairových, kdy vlastně jakoby prvně jsou dědeček Harris a Piper Sinclairovi, a pak jsou vlastně jejich 3 dcery, Carrie, Bess a Penny. A ty 3 dcery mají vlastně své partnery a zároveň i své děti. Hlavní hrdinka je právě dcera Penny a hlavní hrdinka jako taková se jmenuje Candace Sinclairová. Přečtu vám na ukázku vlastně prvotní. Vítejte v báječné rodině Sinclairových. V naší rodině nemáme zločince. V naší rodině nemáme feťáky. V naší rodině nemáme černé ovce. Sinclairovi jsou atletické postavy, vysocí a pohlední. Jsme starý majetný rod a volíme demokraty. Máme široké úsměvy, souměrné brady a tvrdé podání v tenisu. Nevadí, že nám rozorval srdeční svalstvo a srdce bije dál jen s přemáháním. Nevadí, že peníze ve svěřeneckém fondu docházejí a že se na kuchyňské lince hromadí nezaplacené účty. Nevadí, že noční stolek je zaskládný tubami prášků. Nevadí, že někdo z nás je zoufale, ale zoufale zamilovaný. Tak moc zamilovaný, že se musí stát něco stejně zoufalého. Jsme Sinclairovi. V naší rodině nevěříme na bolest. V naší rodině se stále usmíváme. Žijeme, tedy alespoň v létě, na našem soukromém ostrově kousek od pobřeží Massachusetts. Víc o nás snad ani vědět nepotřebujete. Prvně, abychom si tedy měli vlastně ujasnit v podstatě, co se týká v rámci hlavní hrdinky. Hlavní hrdinka je, jak už jsem říkala, tak je to vlastně Candy,
Cadence Sinclairová, Eastmanová. Její rodiče se rozvedli hned na začátku knížky, kdy její tatínek si nachází jinou ženu a odstěhoval se tím pádem vlastně od Kedy a od její mámy. Každé léto Kedy se svou mámou jezdí na ostrov, právě u pobřeží Massachusetts, kde se setkává se svou rodinou a s tím, že ostrov vlastní její dědeček Harris. Její dědeček Harris byl ženatý s manželkou, s babičkou Typer. Nicméně, co se týká v rámci babičky, tak babička bohužel umírá. S tím, že každé léto jezdí všichni z rodiny právě na ten daný ostrov. A to dané léto, kdy babička Typer umírá, tak je to na ostrově hodně, hodně zlé. Co se týká vlastně Kedy, tak ta se snaží vlastně převážně kamarádit, nebo respektive převážně podnikat věci se svými bratranci a sestřenicí. Ať už je to vlastně Johnny, ať už je to její sestřenice Miren, nebo případně vlastně Johnnyho kamarád Get, který jezdí vlastně s Johnnym na ostrov taktéž. Nicméně tohleto dané léto, kromě toho, že vlastně děti samozřejmě, nebo respektive jakoby už docela puberťáci, si v podstatě hrají svoje, nebo respektive dělají si svoje plány, tak tohleto léto má hodně velkou, nebo respektive jakoby hodně velký vliv právě na sestry Bess, Penny a Gary a zároveň vlastně i na dědečka Harrise. V tomhletom, v tahleté knižce jako takové, tak vlastně poznáváme, co všechno jsou peníze jako takové schopny rozhýbat a co všechno mohou způsobit. Peníze jako takové nejsou jenom prostředek pro to, aby člověk byl bohatý, ale jsou i prostředek pro to, aby docházelo k hádkám, k nenávisti, ke lžím a znovu ke lžím, případně rovnou i k destrukci celé rodiny. Co se týká této knížky, tak mě osobně se knížka strašně líbila. Byla psaná v hodně zajímavém stylu. S tím, že co se týká v rámci dané knížky, tak byla to zde i hodně zajímavá záplatka, kdy to mě osobně právě fascinoval ten vývoj samotné hlavní hrdinky Kedy. Když to tak vezmu, tak docela mě fascinovalo vlastně i ten její zdravotní stav. A následně vlastně i potom, jak ji rodina dokázala odpustit. Nicméně, co mě zarazilo trošičku, tak je to, že potom sice tady byl určitý epilog, ale doteď nevím, co s tou hrdinkou jako takovou bylo dál, což bych docela celkem uvítala i případně nějaké pokračování třeba v dospělosti a podobně. Když to tady shrnu, knížka byla napínavá, knížka byla vlastně, kromě toho, že byla napínavá, tak byla vlastně i hodně rodinná, založená na dědictví a penězích. Ukazovala nám vlastně i bohatství z jiného pohledu, než z jakého jenom je možné znát v rámci kladného pohledu. Ukazovala ho i z jiného pohledu. A určitě, co se týká tahleté knížky, tak určitě je vyloženě jedním slovem skvělá. Takže já ji hodnotím opravdu 5 hvězdičkami z 5. A určitě nelituji, že jsem si tuhletu knížku přečetla. Byla opravdu výborná. S tím, že v tuhle chvíli, co se týká v rámci knih, tak mám rozečtenou knížku Dítě číslo 44. S tím, že v tuhle chvíli jsem tady pouze jenom na nějaké 102. straně. Nicméně zatím mě to docela baví, takže jsem zvědavá, co se dozvím potom dál. S tím, že samozřejmě už mám v tuto chvíli sehnaný i film, tak chci porovnat potom i knížku versus film. A docela se na tuhle knížku těším, nebo respektive na to filmové zpracování, protože tam bude hrát Tom Hardy. Takže uvidíme.
V další fázi bych chtěla poděkovat blogu Cup of Style, kde jsem se zúčastnila soutěže a právě se mi podařilo vyhrát knížku Pokání, za což bych chtěla strašně moc poděkovat. Nemohu se dočkat, až se do téhle té knížky pustím. Vypadá to hodně zajímavě, už jenom podle anotace. Navíc vlastně já jsem už viděla i film, takže že film mě osobně bavil, takže uvidíme, co budu říkat na knihu. S tím, že knížka vypadá docela celkem útlá, takže předpokládám, že by mohla být docela brzy přečtená. Zároveň jsem vlastně s touhletou knížkou vyhrála i o malovánky knižní šifry. Když už jsme u knižní šifry, vy osobně jste luštili knižní šifru. Dotáhli jste všech 64 knih? Já tedy se přiznám, že nikoliv. Tři mi tam chyběly, ale vůbec netuším jaké. Nicméně, abych se vrátila zpátky k té výhře. Tak kromě omalovánek knižní šifry jsem dostala vlastně i záložku a vlastně ceduli nerušit, čtu si. Tu už mám zavěšenou na dveřích a záložku tu jsem podarovala sestře, protože vlastně už jednu podobnou doma mám. Tím, že ještě jednou tedy děkuji blogu Cup of Style za výhru, která mě strašně potěšila. No a zároveň jsem tenhle týden byla i v knihovně a donesla jsem si další novou várku knížek s tím, že hned vám tedy řeknu, jaké. Jako první jsem si tady dotáhla pátý díl série Květy z půdy, a to konkrétně tedy Zahrada stínů. S tím, že Květy z půdy už jsem přečetla, chybí mi vlastně ještě zbyla čtyři díly. Nicméně chtěla jsem mít už tu sérii jako takovou kompletní doma, abych potom mohla jenom pouze číst. Takže tady mám tedy Zahradu stínů. Jako další tady mám vlastně knížku od slovenské spisovatelky Tani Kileové-Vasilkové Květiny pro Lauru, kde chtěla jsem právě jakoby zkusit nějakou knížku, která bude vlastně od českého nebo slovenského spisovatele, tak jsem v tu chvíli sáhla po tom slovenském. Měla by to být vlastně jakoby v podstatě, když se tady podívám v rámci anotace, tak by to měl být vlastně román ze života, kdy mladým manželům by měl zemřít jediný syn, 7letý Tomášek, a jejich životy a vztah jsou podrobeny té nejtěžší zkoušce. Takže docela se na tuhle knížku těším, už jenom podle té anotace, která mě zaujala, takže uvidíme, co na ní potom sdělím. Jako další tady mám vlastně knížku trošku takovou jakoby romantičtější a možná i trošku eroticky nabitou, uvidíme, a to konkrétně tedy knížku od spisovatelky J. Lin, a to tedy Počkám na tebe. No a potom tady mám dvě knížky trošku detektivnějšího žánru. A první, kterou jsem viděla v jednom videu u Ohany, a to tedy Mezi zrnky kávy, to je první díl. Takže na tohle se také těším. No a poslední, kterou tady mám, tak je vlastně knížka, kterou mi doporučila moje sestřenice. A to tedy knížka od Urošuly Poznansky, a to pět. S tím, že tohle by bylo tedy pro tenhle ten týden s knížkou všechno. Když tady podívám, tak vlastně pět knížek půjčených, jedna vyhraná, jedna přečtená a jedna rozečtená. Když to vlastně tady poskládám všechno celé na hromádku, tak je z toho docela velká kupička. Co na to říkáte? Mimochodem, když už jsme u toho, co čtete vy, případně četli jste z nějakou z mých zmiňovaných knížek, určitě mi to napište dolů do komentářů. S tím, že já vám v tuhleto chvíli děkuji za to, že jste se na tohle video podívali. Pokud se vám moje videa líbí, tak mi můžete dát palec nahoru anebo odběr. A zase někdy u nějakého videa. Ahoj!